Nálad vypadá dobře. Tak, ahoj, ahoj. Vítáme vás v našem streamu. Počkáme 20 vteřin a pak vás přivítáme znova. Ahoj, ahoj, vítáme vás v našem streamu. Ne, jdu si zatím... Nálad vypadá dobře. Vypni tu hudbu. Jdu si zatím Tak. připravit... Ahoj, ahoj. Tak, jdu si to připravit ti, tak opustit ti a pak přepnu okénko. Až to Takže naběhne. ahoj, tak si zdravím, tady Spiro. Tady Marty. Musíme se zdravit jako to kluci. Já tady vítám Spira. Ahoj, Spiro. Ahoj, a tady Martina. Ahoj. A už máme 5 sledujících. Výborně. A Čtyři. jdeme na to. Tak vážení přátelé, dneska si dáme Hexena, to už jste asi poznali, to není žádná novinka. Proč to říkám? No, kdyby náhodou někdo nevěděl a neuměl číst. A jak je jeho Hexena? Samozřejmě mohli bychom hrát původního Hexena, jak mi tady radil jeden kamarád. Ano, tom bychom mohli, ale my jsme řekli, ne? A říkali jsme si, když máme dneska takové počítače a grafické karty, tak aspoň trošičku zatopíme pod kotlem. A myslím si, že je to přirovnání výstižné, protože znáte tu písničku. Ein, zwei, Polizei, drei, vier, Grenadier, fünf, sechs, alte, Hex, což německy znamená čarodějnice, čili Hexen, znamená čaroděj. A taky je zajímavý, že Hex latinsky je šest a tři šestky. Víme, co to znamená satanský symbol, čili symbol i čarodějnictví, tak proto se říká Hex, Hexen. Takže si dáme Hexena. A co tam bude v Hexenovi jinýho? Budou tam HDR textury z neuronové sítě. Budou tam normal mapy, které nám textury vytáhnou do 3D. Budou tam lepší shadery, krev, déšť, hudba, kterou nevím, jestli uslyšíte. Takže jdeme na věc. Já budu hrát za fightera, jestli vám to nevadí. A třeba v průběhu mapy, teda v průběhu hry si znova dáme nějakou mapu, kterou budeme mít rozehranou a můžeme si pak třeba přepnout i na jinou, abych vám ukázal ty jejich zbraně v HD rozlišení, to není úplně špatný. Takže začneme za fightera. Dáme si třeba Já bych rytíř. jenom řekl, že mě trošičku tady osobně mate, že tam je nápis čistě jenom Hexen. Proč? No, protože celý název původní hry je vlastně Hexen Beyond Heretic. Ano, ale tohle to není originální obrázek, to je nějaký zmodovaný. Já vím, no. Ale Takže... je to tatáž hra vlastně, že jo? Ano. Tak, ukážu vám, co jsou normál mapy. Podívejte si, když přitěhnete cihlám, tak vidíte, jak jsou trojrozměrní. A o to se stará ta mapa. Je to sice trošičku mázlí, ale když to nějak nesledujete zblízka, tak je to celkem příjemný. To samé se můžete podívat tady na té skále, takhle z boku. Tady jenom taková technická, já tam vidím stále menu. Tak máš to zpoždění, ne? Asi o 20 vteřin. To jo, ale já jsem schválně čekal 20 vteřin a No to zase není. menu tam bylo asi minutu, protože jsem mluvil, ne? Počkej, já mám tam furt... Počkej, tak já se musím podívat na stream, no. Jestli to běží. Tak máš to zpoždění, ne? Asi o 20 vteřin. To jo, ale já jsem schválně. Je to pravda? Tam je to nějak... No, jako hlas slyším, řík se, jestli to běží, ale stále tam je jenom menu. Aha. Zajímavý, věď. Tak co s tím? Okay, já se tam do OBS, jak to... To tam vypadá. Jo, už. Jo, už něco To děje. vypadá dobrý. Vždycky děsíš. No ne, ale tak jako... To si musel udělat něco teď, že jo, protože... Do té doby to tam nebylo. Já to pak musím pauzovat tady, viď, a skákat do toho a řešit to. Už jsem tam jako šel, jo. Vidím, jak si pohnul myší. Termek píše,
Vaše pomsta už je na cestě a bude u vás mezi 20. a 22. Pomsta. No. Hele, a to... Bráníte-li se hotovostí, na drobné nevracíme. Bylo mi trošku hru, pěkně prosím, aspirát ze síly. Aha. Tak hru asi trošku stavíme. Spěra zesílíme. Ale je tam nějaký problém, proč se to nepřenáší. No právě taky na to koukám, no. Tam je furt to menu, viď? Tak právě no. Ale mohl by si možná přestat jako schválně dělat ty chyby, jako ty problémy, které dřív byly, simulovat je, že jo? To je totiž takový, taková věc. Já to ještě můžu zkusit jinak, no. Víme záznam obrazovky. To je možná spolehlivější. Aha, záznam obrazovky je zase úplně zdrcnutý. Taky zkusíme pozicování. Já zatím nevidím rozdíl. No tak čekej, už na tom pracuje. Záznam obrazovky. Přišel k nám, taky mám rád vlaky. Ahoj, víš co, já už jsem na to přišel možná. A povím ti, jednu věc, ale musíš mě nechat, jo, já prostě potřebuji soustředit. No, já jsem chtěl jenom přečíst, co píše. Protože já musím z té hry vyskočit, protože mi to nepustí, prostě to full screen a je to furt full screen. Tak, už na tom pracuje, nebojte. Můžu přečíst, co napsal? Jo, píš asi zatím. Já hele, jo, totiž je tam taková debilita, že každý den tam musíš vozit nový klíč. A já, jak jsem s váma kecal, tak jsem tam asi nedal nový klíč. Takže já to zkusím, to mohlo být ono. Jenže kde ten klíč je, mě zajímalo. Je to vždycky takových blbostí, co... Proč já prostě nemůžu mít pořád stejný klíč? Počkej, kopírovat. Mám rád, vlaky píše, takže jste ty vaše problémy vyřešili i beze mě. No, myslíš, že to plí? Už. Moc se nějak divně kouše, a teď to předtím ten dům nedělal. Tak sen. Ne, dům to nedělal. Ani heretik. No takhle. No tak to víš, to nějak je náročnější, no. No ale to je nějaký divný glitch, ne? Že prostě se to kousne v menu a dál to nepokračuje. Jsem na seru a budu to streamovat přes NVIDIA, to je. No já to vidím právě i v tom OBSku. Já prostě dám menu. A ono to zůstane kousnutý v tom menu. Když to dělá to OBSko, nějak. Ale je to zvláštní, no, že tam to menu je stále vidět, když vlastně odkaď ho bere, že jo? Já to zkusím, to bych chtěl nějaký borderless window. To možná full screenem, víš. Aha, vím, chápu. Jak se schovává nastavit hlavního panelu? Potřebuji schovat hlavní panel. Automaticky skrývat. Dobrý. No je tam taková dole černá lišta, no. Já se to teďka dostáhnu.
debil. A mi to nechá dostat. O, už, už, už. Tak teď. Vypnout obrázek. Teď by to mělo jet, za chvilku, za 20 vteřin. Tak to bude ve okně, nic nestane, bude tam dole černý proužiček. Jo, jo, už to funguje, ale dole a vpravo je takový lehký černý proužiček. Ale jako to je na tobě, jestli to chci. Já si to tady můžu roztáhnout v tom OBSku trošku. Vpravo je nepatrnej, dole větší, no. Ježišmarja, ale to hýbe s tím obrázkem, asi takhle. No, tak teď, přechod, tak teď. Zase EBSko postavit, teď by to mělo fungovat, 20 vteřin to uvidíš. Jo, teď to je právě dobrý. Tak, můžeme začít. Problémy na začátku jsou kořením streamerů, je naše moto. Napište nám do chatu, jestli má být Strigo, Spyro víc slyšet a já, jestli má být víc slyšet, jestli má být hra víc nebo míň, tak prosím pište, pište. Sirmek píše, jak jsem se odstěhoval do Humpolce. Už. Už. Máme rád vlaky, taky zrovna hraju Hexena na Steam Decku. Já se zeptám, jak se ti hraje na tom Steam Decku? Máme rád vlaky, dále píše, že jsem já tiší. Ty jsi tiší, jo. Tak dám Escape. A přidáme Spyra. Mně se zdá, že Spyro mi trhá uši, no nevadí. Kde to je, sakra, ten Discord? Tak ty mě možná slyšíš víc, ale diváci mě slyší méně. Discord, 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 kde to je? Já nevidím, jak na Discordě. Tady, už to mám. Spyro. Myslíš, že vyváženost perfektní hra OK, já preferuji slyšet řádně Martyho a Spyra. Výborně, tak jo, takže přidal jsem Spyra. Teďkon... Mám rád vlaky, píše, hraje se dobře, ale nastavení ovládání je vždycky hrozná piplačka. No, to si tak nějak myslím, no. Tak. Takže vracíme jak se... Jak komfortní je hrát na tom Steam Decku starší hry? Myslím, jako když už si to nastavíš, jestli je pohodlný to tím ovládat. Mám rád taky dále píše, jestli bychom mohli zahrát jeho mod Penumbra. A máme tady zase Spam. Zdravím Spam. Nadržené německé holčičky hledají šikovné české ručičky. No. Jsme taky mohli vyřešit, že bys mě mohl dát moderátorem, že jo? To bylo dobrý. A to byste teoreticky už mohl během teď to ještě nastavit, ne? To by teď nemělo být na dlouho nastavit. Tady budu přerušovat. Haru. Jsem rád, že už hrajou a že to funguje. Možná jo, byš... a hra teda je taky dobře, jo? Možná by šlo někde nastavit Borderless window, ještě se podívám. Display options. Hardware render, screen size. Set video. Full screen, no. A není tady Borderless window, viď? Já nevím. Sáno. No, nechám to takhle. Máme jenom modrý proužek nahoře, no. Který vy nevidíte, Windows a... dál mám rád vlaky píše, že na Steam Decku se hraje dobře cokoliv, když si to nastavíš. Já jsem totiž o něm tak trochu přemýšlel, ale furt nejsem úplně jako rozhodnutý. No, já mám zase PS Vitu a nebyl jsem schopen si tam zprovoznit ozvok ještě. PS Vita mě neláká. Ale mě já jednu mám. Já ji dostat zadarmo. A proč ji nevím, no, na retro? Ale taky... mám ji v rozebraném stavu a ne úplně 100% asi OK. Firmek píše, že obraz Steam Decku je perfektní. Však jak má být, však má být. No, já jsem ale
koukal na recenze a prej ten display není úplně tip-top, že mohl by být lepší. Je teda pravda, že už jsem viděl i lepší display, no. Ještě přijám trošku zvuk, mi to přijde hrozně tiší, tichý. Si to ještě dělal, už tam skoro na maximum. Jo, takhle, ne, ne Steamu, ale Steam Decku, ale streamu. Na streamu si trošku, já si přijám malinko hru, jestli vám to nevadí. Já si zvuky skoro neslyším. Řekněte, jestli to neřeju zase moc. Možná jo, možná ještě kousek zpátky. Se musí vychytat ta hlasitost, no. Trošku. A co říkáte na tyhle paralaxní mapy? Říkáte trošku, že ne, občas neodpovídej, neseděj. Ti nevyšlo? Vyšlo. No a po druhý. Zebrali zelený klíč a jdeme kam? Do oranžových dveří, logicky, do zelených. Co si říkal, co je to logický, jít se zeleným klíčem do oranžových dveří. Já totiž, mým vzorem je ten Luděk Sobota, ne? Komika. Totiž ani nemám, ale jako on se občas takhle předřekává a plete, já jsem si na to zvyk dělat takovou srandu. Protože to lidi očekávají, že řekl, máme zelený klíč, jdeme do zelených dveří, ne, tak jim to přece, no. Píše, jestli se to necpití přes příliš, že má pocit, jako by to někdo čerstvě naolejoval. A co? Jo, to, no. No. Jako by se tam prošel Honza olejník. Ten olejník taky musí být všude, tyhle, takový, jo, Honza, jo. Jo, Honzo. Já myslím, že je to ale dobrovský. Je to dobrý, líbí se mi to. Já myslím, že je to Pavel. Je to Pavel. Když budeme o něčem říkat, že se to moc leskne, tak je to Honza. A když je to dobrý, tak je to Pavel. A. No, ale já myslím, že to předstírání těch problémů už pro dnešek stačilo, ne? Jako... Jo, no. Teď si zabušíme do zvonu. Buší jako hluchý do zvonu. A to vám otevře portál. Zabušíte do zvonu. Teď si přijdu jak v... Já jsem Jan Žižka, jupi. Tomuhle zvonu mám jednu takovou vzpomínku, nebo jak to říct? Historku. Ano. Nevím jak u vás, ale u nás kolovalo taková fáma, že když do něj zabušíš 100krát, tak se ti otevře něco tajného. A ty jak debil si bušil do toho 100krát a furt nic. Tak to je domná historka. No a pak se říkalo, že možná ne 100krát, možná 1000krát. Tyva, tak to bych se na to vysílal rovnou od začátku. Na tady to teďkom jde projít, aha. A už ani nevím, kdo to šířil. Nějaký virus. Asi něco podobného jako s tou mafií a kasínem. Co, to neznám, to mi řekni. No, že vlastně v mafii původní, jako v jedničce, skrytý kasíno. Aha. Neznáš. Asi ne. To se tam říkalo, jak se tam tudy máš, jak se tam máš dostat a různý byly návody. Dokonce se objevily i screenshoty a i v časopise, jo. Ale největší kachna byla Tubra 2. Ale pak byla ještě jedna taková kachna na takovou hru. Že bylo. Tubra Ubra 2. Největší, největší kachna byla na Tubra Ubra 2. To neznáš. Jo, to je ta smyšlená hra.
No a pak byla ještě jedna smyšlená hra. A ta se tak neproslavila. A i schválně, kdy dohledám, dohledám tu Bru Ubru i tu druhou a dám je vedle sebe. Že to udělali pak ještě jednou. A jak jim lidi psali, víš? Termek píše, já také u starých FPS neměl Always Run On, protože jsem držel neustále prst na shiftu. Tak ono to hlavně tehdy ani nepodporoval Always On, že jo? Ne. Mám rád vlaky, to nejsou jen textury, vypadá, že je tam i nějaký obsah, co tam původně nebyl. Například. Já jsem říkal, že tam jsou normal mapy. No to... jasně, to jsem říkal, no, ty normalové mapy, vlastně a paralaxní efekt, že to vypadá plasticky. Mhm. Vlastně ta normal mapa je, ona vypadá jako taková modrá textura. A ta se vlastně nahodí na normální texturu. Myslím to. A řekne tomu engineu, tady se má lámat světlo. Jo? Nebo ohýbat se. A pak to vypadá jako prostorově, i když je to ve skutečnosti Fort 2D. A víš, proč tady třeba některé textury nevychází možná? Protože nejsou dělaný ty normál mapy na to HDčko, viď? Ale tady to zrovna vypadá dobře. Tady, to, tady, tady se to povedlo. Na týhle ty zdi, i na podlaze. Mám rád vlaky, dodává k tomu zvonu ani 100x, ani 1000x zdroj, zdrojový kód hry. Je to jsou chodící ryby. Termek dodává s těmi kachnami a hrami. Zkuste přijít do jakékoliv restaurace a dát si katu šlech. To je taky easter egg. Kachna. To jsem kdy neskoušel katu šlech. To to je, to ti tam nastříkají. Nebo co? No, jako viděl jsem to několikrát na jídelníčku, já taky. Ale popravdě úplně nevím, co to má obsahovat. No, něco jako kniho určitě. Mám pocit, že to je takovej ten... ten minus technicus. Že to je prostě to, co zbylo od včerejší večeře, tak aha. A neprodalo se, tak ti to tam prostě dáj. Protože katu šlech, pod tím si můžeš představit cokoliv. Že co nasekal kat prostě, no. No, mám rád vlaky, píše... Například stromy kolem kaple. Jo. Čemu to patří? No, jako, že tam jsou věci navíc, podle mě, jakože. No. Ale ty stromy tam byly. Byly, ale ne, trošku možná. Sirmek píše, to je jídlo, které většina hospod nemá na jídelním lístku, ale vždycky ti ho udělají. Aha, tak to, to tak si úplně nejsem jistý. To je úplně jiný význam, než si řekl ty. Zkus si o to říct Café Royale. Že chceš katušle. Kdyby někdo nevěděl, tak Café Royale je restaurace Polorajka. Přesně jako slovo Polorajk. Když Němci zabrali Polsko, tak to byl Pol Reich. Polská říše, jo. Polská říše. I stromy dole kolem kaple byly, ale ty na kopci tam nebyly, dává, mám rád vlaky. Ale jako ti to pěkně ukázali, kam máš jít. Tady tu jdi. Tady, a ne, tudy. Já si šlápnout na jinej. No, já jsem se bál, že mi to slisovalo, kdybych to neposlech. Měl jsem si udělat save. Kde je tady zdroj červeného světla? Tam něco je zatím, co dělá zdroj červeného světla. A bohužel to prosvítá, no. Tím ti vlastně prozrazuje, že tam bude tajná místnost. Už se otvírá. A už vidíme zdroj červeného světla. Chodící ryba. Nevím, proč tomu tak říkám. Už.
Taky nevím, protože to není ryba, no. Je to savec. Bych si to mohl tak někdy začít ukládat. A on to má autosavey. Jo. Jo. Gezet Duma autosavey. A ty co? Jsou definovaný na nějaký checkpointy, nebo když se stane nějaká událost? Kdo? No ten autosave. Podle čeho se spustí? To, ne, to nevím, jak to dělá. Události, anebo jestli v nějakým konkrétním místě. Netuším přesně. Musím se podívat, escape game. Já bych typoval... Po portu, když je port než na nový místo, tak se to savene. Takže na začátku no, levelu. Bude, no, takže podle události. Horizont události. Bohusný film. Ale je to klasika, sci-fi taková. Dále nám tady píše Sirmek. No, tam jezdil... Tak teď nevím, jak to přečíst. Sparil asi. Heretikovi na té v uvozovkách rybě píš T-Rex. V jedničce říkal nějaký boss, že tam jezdil. No to bylo včera. Co bylo včera? Jezdil s T-Rexem. Ale ne, v Heretikovi jezdil nějaký boss na T-Rexovi. Ale všiml jsem si dobře, že tam byla šikmina. Kde? Kde jsi to viděl? No, jak jsi šel předtím. To první, to měla být původně schodiště, ale to první... Přišlo, že jo, ono... Ne, tak ne, je to schodiště. Ale schod, Kde, de. Ale ono, jak jsi šel dolů po těch schodech, tak to vypadalo jako, že to je, víš, plochý. Plochý jak pěta čtvrtka. Když dělají ty odlesky, tak to slili dohromady, víš. A ještě k tomu ta komprese na YouTube. Mhm, to je možné. Komprese na YouTube odpovídá na všechny glitche, které vidíte. Nebo vysvětluje všechny glitche. Mám rád vlaky píše v Hexenovi v programovacím kódu jsou události typu open, když vlezeš do levelu poprvé a enter, když do levelu stoupíš. A void aktivuješ něčím. Autosave nastane, když je enter event. No, takže přesně jak jsem říkal podle události. To ten mám rád vlaky je taky dobrý to. Moder. A mám rád vlaky, líbí se ti to gore, co jsem si tam přidal. Co jsem přidal na poslední chvíli. Někdo mi to rodil, ať si to tam minule dám do toho domu. Tak jsem to dneska poslech a dal jsem si to sem. Za mě teda osobně je to takový... Není to úplně přehnaný, takže za mě OK. Není to jako brutal dům. No, brutal hry. Úplně nemusím, když jako ta krev, jako když z malýho panduláka vystříká krev jako za 10 volů, jo. A jak to stříká do stropu a ze stropu, tak to taky moc, víš. No, jako, když je přiměřeně, tak je to akorát. To je to dobrý právě, protože to právě rodil někdo v tom domovi, že jsem říkal, že jsem to nechtěl toho brutal doma a on právě říkal, no, tak tady ten i ten gore si to, ten je dobrý. Kamarád vlaky píše, že gore jsem si teda doteď nevšiml. Jo, je tam. Tady to, takhle to, vidíš tu krev, ty stopy, tady na zdi, tady jak to teče z toho spriteu, tak to je to gore. Samozřejmě, když se kam, jak to rošlapo, hele, ale on má boty jako prostě moderní, s podrážkou prostě, to je jako Duke Nukem. To by měl mít nějaký takový ty středověký střevíce, ne, ten Hexen. No, nebudem hnít a píši, jo. Já, protože to... Cože to máte? Že to má moderní stopu moderních bot. Jo. Takový fáračky. Polobotky. Se podívej, no, to ukážu. Jo.
No, protože to je do doma dělaný, že jo. Má marinářský boty, jo. A tak ono to může mít podobnou podrážku. Je to už začíná takový... Ty levely jsou takový složitý, tady vždycky nevíš, kam máš jít. A jako já mám rád toho Hexena, akorát ten level je takový hodně, jsou to hodně bludiště, vždycky nevíš dlouho kam máš jít, bloudíš prostě. Takže to není úplně takový jakoby nejpříjemnější, ale zároveň prostě toho, pořád toho heretika, toho Hexena mám rád. Jsem ochoven to zkousnout, protože jinak se jedná o dost jako kvalitní hru. Jo, určitě, já mám Hexena taky moc rád. Když tady chodím furt do kolečka a přemýšlím kam mám jít, tak půjdu už někam jinam. Když to není trapný. Ať to není Fauk Spice, víš co to je Fauk Spice? FOP, ne? Co to tak píše francouzsky? Fauk Spice. Teď to jsem ještě nezmáč. Kamarád Vlaky píše, pokud bloudíš, můžeš použít můj návod, co jsem sepsal na pro Scorpion Cheater. Jo, to se schválně podívám. Tak jsem s ním, Piro. Už se to hledá. Já to vždycky hraju třeba jednou za 5 let a prostě pak už to ztrácím. Tu paměť, co kam se jak šlo. A pak tu bloudím. A všichni si... Autor Pollux. To jsi ty. Mám rád vlaky Pollux. Jak píše, když si mám vybrat mezi heretikem a Hexenem, volím heretika. No tak mě nepřekvapuje. Kdo to psal? Sirmek. Dneska hraju Hexena, abych mu dal šanci, abych ho měl hrát se nějak heretika. No to znamená, že heretik je pokročilejší technologicky. Hexen. Ano, Hexen, pardon. Já jsem řekl asi heretik, že jo. A celkově má takový různý nápady, zajímavý prostě. Jo. Jako jednoduchý je odsoudit nekvalitní hru a jednoduchý je odsoudit i kvalitní. Ale člověk, který má prostě nějaký vnímání, tak i když je hra takhle taková prostě jakoby debilní s těma levelama, tak stejně v ní může rozeznat kvalitní hru a tu kvalitu z ní vydojit. Já si určitě myslím, že Hexen má co nabídnout. Určitě. Lávový level. Takzvaný lável. Taky naprosto mlčí. Aby mi neradil jako jo. Nebo jak mlčí? Já nevím, jestli to nebyla reakce na ten autor Pollux. Aha. No a já vám řeknu, v 90. letech jsme hráli prostě tyhle ty hry, co já tady teď hraju. A vy nostalgicky vzpomínáte, protože se vám vytvořily nějaký vzpomínky. A já dneska vytvářím zase vzpomínky nový, jak jste hráli HD verze, až se pustíte za 20 let, tak budete mít znova nový pocity nostalgie. Už já vám asi tak... Pamatuješ tu retro HD verzi? Jak hrál šílený Marty s praštěným spirem. Sirmek píše, Hexen je kvalitní titul, ale bloudění je strašný. No tak si s tím musíš prostě poradit. To je jako skákání princovi, že jo? No ale tak... To je spíš... Jak bych to řekl? To je... Vlastnost té hry. Máte to taky vlastnost té hry?
herní způsob, styl, jo. Jinak teď tady koukám na ten návod a ten je teda opravdu široce popsán. Tady, hele, tady znova skákání. A jednou vždycky skáču ve sprintcovi, počkej, abych si mohl vypnout ten Always Run. Tady mi je na obtíž při skákání. Kde se to nastavuje? Player setup, ne, gameplay. Kde je Always Run? Nevíte někdo třeba... A hra vlaky píše, že nemusí skákat. Ne, a co mám na dělat? Na boku je rýpa. Jo. Děkuju. Děkuju. Rád je zvláštní, že se nezavadíš o tu louč. To pochodeň. Že nezavadím, jo. Mhm. To je dobře. Nelogická věc, za kterou jsem rád. Chceš přečíst něco z toho návodu? Jestli mi to pomůže. No tak, tady třeba to začíná jako úvod, postavy, bojovník, zbraně. Artefakty. Je tady vlastně popsaný, co je, k čemu je, jak to slouží, jak to funguje. Vítej, jsem byl. Ale tady přečtu ten úvod třeba, jo. Přestože je Hexen velice stará hra, ale se může najít někdo, kdo si jich zahraje. Třeba jako mě. Nostalgie, nebo jednoduše proto, že se dá velice levně koupit v prodejně Steam. Případně proto, jo, že ho lze hrát pod moderními engine typu Zdoom. Už právě vidíte. Protože Hexen opravdu klenot mezi starými hrami, zaslouží si podrobný a kvalitní návod. Takový český návod dlouho chyběl a proto jsem sepsal vlastní. Proto jsem sepsal vlaky. Ovšem sepsal jsem ho jako malý kluk a tak byl pro stylistické i gramatické, jo pardon, a tak byl i po stylistické i gramatické stránce odfláknutý a navíc obsahoval nepřesné informace. A to mě vedlo k tomu, že jsem v roce 2014 otevřel Word a sepsal návod zcela nový. Obsahuje jak popis, postav, monster, předmětů, tak i podrobný průvod se hrou Volux. Takže to mi přivádí na myšlenku, že mám rád vlaky, je mladší než já. No tak v roce 2014 se jenom rozhodl to znova se psal. No ale když to psal jako malý kluk. To tak zabil. Třeba to psal už v roce 97 nebo... Když, no teď jo. No ale je fakt... Že, no. A já jsem byl už dospělej v 97. No, 95, no. Dejme tomu. Takže mám rád vlaky. Má přes 30. Má přes 30, ano. A má rád vlaky. Takže je mladý. Je to mladěsek ještě. Z mýho úhlu pohledu samozřejmě, on si přijde hrozně starý. To zmíjí už tež. Už mám plnou lahviček, že to nepoužívám. A to nepoužívám proto, že musím pustit myš a házet to klávesnicí, jako jo. Bych chtěl nějak mít třeba napravit tlačítko. Jím ti nepomohu. Když se pustíte do hry, musíte si zvolit jednu ze tří postav. Bojovník, fighter, kněz, cleric a kouzelník, mage. Obvykle to každý hraje za všechny tři postavy. Je však dobré znát jejich výhody a nevýhody. Každá postava má celkem čtyři zbraně.
jednu základní, kterou má o začátku, další dvě najde a čtvrtou musí složit ze tří částí. První zbraň je neomezená, zatímco druhá čerpá modrou manu a třetí zelenou manu. Čtvrtá pak čerpá oba druhy many. Oba druhy many. Modrá mana vypadá jako obrácený rotující jehlán. Nevím, kde to máš teďkon vidět u sebe. Já. Aha. Jo, to bude asi tam. Tamhle třeba, naproti. Na to koukám. Myslím jako v hadu. Hadu. Já mám alternativní. Vpravo úplně mám tam 200 z 200, ono to je malinký. Tady mám rád vlaky, píše, že 2014 je dost dlouhá doba a dneska už by to zase napsal líp. Tak to my věříme, že se stále zdokonaluješ. Nepatříme si takový ty lidi, jak dřív byli namyšlení, teď už jsou dokonalí. A nebo máš pouze jednu vadu a to, že jsi dokonalý. Ne, to byla legrace. To ze mě nemám v plánu si nějak jako tady zesměšňovat nebo něco takovýho. Jermek píše, že souhlasí s máme rád vlaky. Dneska by se napsalo watch it on YouTube. Ale dobrý tady je, že když vám dojde mana do sekirky, tak ta sekirka se dá stále používat, i když je slabší. Vitelně. A teď otázka, je po vypršení many ta sekirka silnější stále než vlastně ta pěst? Dobrá otázka. Mám rád vlaky píše, že i palice se dá používat bez many. Já musím tam dál. Tak ono v podstatě, kdyby na to přišlo, tak Slayer alias Doomguy by taky mohl brokovnicí mlátit, že jo? Škoda, že to tak není. Že by pažbou někoho mlátil, viď? No, že bys nemusel přepínat zbraň, že bys prostě mlátil, jakmile bys našel další náboje. Co to je? Já nechci, malinko. Tohle se mi hrozně líbí, jako jak je udělaný s těma... s tím ledem, jako. Na tu dobu už to bylo fakt jako moc hezky udělaný, podle mě. To jo. Zrovna mám rád vlaky píše wow, ty krystaly. Tak asi se mu líbí. Tak mu se brát tady ten klíč, tady... No, to musí být nějaký fígel. No tak si polož tu sekeru. A chytni se oběma rukama za hranu a vyšplhej jako princ. Mám rád vlaky ti radí, že tlačítko poblíž. Tak hledej tlačítko. Poblíž. Není náhodou z druhé strany toho sloupu. Ne. Poblíž výtahu, prej. A, mám ho. Děkuji. Ale na to, že by to byl 2,5D engine, tak je to hustý, co? Těma plošinkama. Jak to udělali, že
že mu řekli, že do jaký vešky se zvedne, když to byl 2,5D engine, viď? Tak úplně stejně, jako vlastně dělali okna, že jo? Hmm. Nebo dveře. Akorát je dali do jiný pozice. Já vím, že jsem dělal v Duke Nukem editoru a že tam z tomu prostě nastavil určitou hodnotu. A vlastně je to to samý, co výtah. Do čeho byl ten klíč? Tam byl určitě tam... Tam do tamtoho. Jak jsem tam chodil furt do kolečka. To byl podle mě ten klíč. Začku, já tam... se přiznám, já bych teď, no a teď vůbec nevěděl. Teď nastává ten problém, kudy se do toho levela, jak se tam chodilo do kolečka. Bylo to tady? Ne. Tady to je láva, tak musím zpátky. Víš, a teď už začínám trošku tápat. To je takový to, jak jsem říkal, trošku hardcore těch levelů. Je furt chodí sem, tam, sem, tam, mm-hmm. sem, tam. A zároveň je na tom něco zajímavého. Něco, co mě jako na tom přitahuje, že to je prostě jinak. Rozumíš, jo? Určitě. Je to zajímavý prvek, podle mě. Aha, a tak jsem tady zpátky. Takže ještě je to jinde. Je to bylo tady. Musíme to sem. Jo, tady to je. A tady si myslím, že byl ten klíč, co jsem sebral. Znamená to vlaky píše naproti, ale... naproti čemu? To byl určitě ten klíč. Myslím, je tam mám... pak místnost s kusem had, ledu. Cože, je tam takhle. Je to ten klíč, vlezl tak naproti, že tam je nějaký kus ledu. Tady nefunguje trigger na výtah. Nejde, jak mám aktivovat trigger výtahu. Už. A já jsem v něm zůstal. Já jsem nepoznal, jestli jsem ten výtah opustil. Jo, zase zpátky nahoru. Já jsem nepoznal, kde jsem v té chodbě. Já myslím, že jsem měj vylez. Já byl furt v něm. Naproti té ledové jeskyni, kde se vylezlo... Jo, kde jsi vzal steel key, jsou dveře z fire key, v mapě Guardian of Ice. To je vidět, že mám rád vlaky, tu hru opravdu zná dobře. Co říkáš, Martě? Je to borec. Něco povídej, jo? Ano, je dobře, že jsem... Že jsi tady našel takový hráč, který má takový dobrý znalosti takhle o všem. Zase, vem si to, jo, mám rád vlaky. Kdybych to úplně uměl, tak by to zase nebylo ono. Takhle mi můžeš aspoň radit, je to nějakým způsobem takový, jak to mám říct, dynamický pro tebe.
Je to pro mě určitá výzva hrát Hexena. Právě kvůli tomu složitému level designu. To se může Steelmakovi zdát jako negativní. Tak mi to přijde vlastně jako plus. Možná víc než skákání v princovi. Tak Spiro odešel, tak já si musím tady zobrazit chat, abych viděl, co píšete. Takže... já protestuji, vítej v této hře, nesplní ani ty nejzákladnější bezpečnostní předpisy, nejsou tam vnitřní dvířka. Tak a teď... tak a teď kam? Kam? Já se zpátky. Mám jít zase zpátky do teleportu. Asi jo. A odkač vlezl tady tam lebza. Že asi spavnujou nějak, ne? To víš, že tady spavnujou. Jsem zpět, omlouvám se. Četl jsi komentáře nebo ne? Četl. Čas od času se vygenerují nová monstra, aby to nebylo někde jen tak prázdné a vyvražděné. Mám rád, plaky píše Guardian of Steel, se blbě vysvětluješ, ale tlačítka na vnější straně mapy připínají pak ty výklanky s tlačítky uprostřed. To mi připomnělo, jak byl pohřeb v Simpsonových, tý ženský, co si Homer vzal v Las Vegas. Setkali jsme se tady na pohřbu týhletý Simpsonové, která sněla o tom, že jednou pochopí počítač. Tak já sním o tom, že jednou pochopím level design Hexenovi. Jak je vidět, tak mám rád vlaky, ho chápe, já stále ještě ne. Mám rád vlaky, ho pochopil systém a hraje to jakoby rozumově podle systému, ještě já ho nechápu a hraju ho intuitivně. Jo, tady bych jak nasráno. Mám bych začít používat třeba bomby. Jenže si je nacvakám, tak jsem mrtvej. My vybouchali všechny u mě. Čekl opatrně s těma bombama. Jako pyrotechnik bych se neuživil. Je dobrý, když se podíváš do mapy, že se co pohlo asi. Chci podívat, jestli se něco neotevřelo dole. Jestli se přesně otevřu, tady ty dveře se ještě neotevřely.
To se taky ještě neotevřelo. Já nevím, jestli jsi četl to, že je dobrý se podívat do mapy, když tiskneš tlačítko, abys viděl, co se kde pohlo. No, to je pravda. Já jsem teď žádný tlačítko nestisk. Ten Mac píše, ten základní set barev mapy v Hexenovi je fakt na palici. Nědá na béžové a k tomu žlutá. A čemu se to vztahuje? No jako, že mu vadí ten... jakoby ta barevná paleta, víš? Jo. On evidentně nemá rád Hexena. To už říkal. No ne, že nemá rád, ale... Tak to přesně neřek, ale nemá úplně ty největší sympatie k němu. Tak ono zase, to vím jako jo. Máš paletu barev, čistě 256 barev, jo. Chceš tam mít jako nějakou takovou temnou ponurou tématiku, tak úplně nemáš až tak velký výběr. Navíc bez nějakých efektů. A tady ještě píše, bravo Martine, už chápeš drobné niance mé duše. Ty o tom ještě nevíš, já už je chápu delší dobu. Akorát jsem o tom ještě nevěděl. Ale mám pocit, že vlastně jakoby Sirmek už začíná chápat niance mé duše též. Tak, a teď už nevím, kam mám jít a co mám dělat. Právě jsem se ztratil. Je právě to, že už jako nevím, kde jsem byl, co jsem byl, tohle jsem udělal, tohle jsem neudělal. Už mi přijde, že už mám všechno hotový. A teď už je to vlastně jenom pokus omyl. Ještě abychom pochopili niance, mám rád vlaky. No to jako bude trošku složitější. No protože Sirmek si prostě se mnou povídá o spoustě pocitech, odhaluje nám svoje názory a vlastně i svý nějaký pohnutky a citová zranění. Takže empaticky se na něj napojit není zas tak obtížný. No, zatímco mám rád vlaky, to bychom museli si koupit jízdenku. Minimálně gogolova revizora a by nám přišel štípnout lístek. Jestli by nám neproštíp ucho teda. By nám přišel proštípnout ucho motorovkou z Duma. Máš je možnost jít pro Fire of Guardian of a... Of Ice stisnout další tlačítko v Guardian of Steel. Akorát jsem ti to chtěl přečíst a jsi mi do toho skočil. Tlačítka. Mám rád vlaky, musíte přehodit výhýbku ve své mysli. A to píše Sirmek. Já vím. No ty jo, ale ne diváci, kteří třeba se na to podívají ze záznamu. No. Třeba já jsem na to koukal ze záznamu. No. Jako Sirmek, kdyby se na to podíval ze záznamu, tak by neviděl, že to napsal on. No, protože by to zapomněl, že jo. Protože on zase nemá tak tolik memory. On má 256 MB RAM.
Jenom. Já mám pocit, že on upgradeoval. Má upgradeoval, víš. Mám rád vlaky naproti té ledové jeskyni. Ne v ledové jeskyni. Aha, naproti. No a to jsem ti říkal. Já jsem to neslyšel, že naproti. No, jako že když vylezeš, tak proti tomu. Já nevím, že, já jsem nevěděl, že jsi proti tomu, já jsem myslel, že jsi pro. No, proti všem. Já mám rád skákání. Já mám rád vlaky a já se založím účet, nemám rád skákání. Ale mám takový pocit zvláštní, že mám rád vlaky, má přehled ve většině domovkách, že se vyznal i v Quakeovi. Takže prostě mám rád vlaky, existuje nějaká slavná domovka z 90. let, ve který by ses nevyznal. Quake už není domovka. Kdo? Quake? Mm-hmm. Co to je? Quakeovka? Mm. No, tak už běží na jiném engineu, že jo? To nevadí, všechno to... Všechno to byly domovky, všechno mu se říkalo tomu Donkluma. Odpovídá ti, že neexistuje. Výborně, tak to se to víte i v klubu a sleduj naše streamy. A Filmek píše, rodí. Že má malou RAM a velký hard disk. No já mám taky malou RAM. A to znamená, že reaguješ neresponzivně, jo? Ale máš velký delay. A občas laguješ. Nemám... Já třeba... Máš dát masku do zdi. Matku do zdi. Masku. Mapku. Masku. Masku. No. Do toho kulatýho otvoru, nebo jak to nazvat. Masku do zdi. Jo. Jo, už víš, že ty spěj tu masku nesebral. Aha. A... Sirmek píše, myslím, že znám důmovku, kterou mám rád, vlaky znát nebude. Au. Hra se jmenuje Depth Dwellers. Prej si po té hřím se přelezl, ale už se pro to masko nevrátil. Guardian of Fire. Směje se ti. Mě ne, určitě, to bych se nedovolil. Jo. Takže to bylo, víš, jo. No, Guardian of Fire. Blablabla. Guardian of Fire. No. No, tak to je. Tady ne, jak tam byla ta římsa, tady jak tam byla... A máme tady zase spam. Nás ženský nezrušujou, máš smůlu, nás zrušujou hry. Jo, kdybys tak jako jsem nazdílel třeba... Já nevím, strip poker. Dosovskej. Nebo nějaký hezký příkazový řádek. Nějaký hezký příkazový řádek. Nějaký sexy hezký příkazový řádek. Třeba 1-0-1-0-1-1-0-1-0-1, tak to by jsme byli úplně... No počkej, ale to nebuď zase zprostej, jo. Jsem se spolet u jedno čísílko, no. Ty vole, který... Na mapě název mapy ti napovídá. Název mapy nemá to vidá, název mapy napovídá. Seven Portals. Ne, máme rád vlaky ti napovídá, že na mapě je název mapy. Na mapě je název mapy. Co to znamená?
Počkej, já možná vím, kolik se tam šlo, to byl takový ten, který byl vlevo, ten teleport. Aha. Tady to není. Tady to byl. Tady ten to byl. Víš to? Jak to jak funguju? Už na to vzpomněl. Paměť celkem dobrá. No, tam máš přece pak po levý straně, no, no, takovou tu římsu. To je zmutovaný čert z toho, z heretika. Ty svině! Termek píše, že nejrajcovnější holky jsou odsouvní a rády hrají hry, ale nesmí vypadat jako Mirek. Mirek. No, to je otázka, třeba někomu se zrovna Mirek líbí, viď? Mám rád, Vaky píše, že dáš tab a vidíš, jestli jsi v Seven Portal, Guardian of Ice, Fire nebo Steel. Se ti někdy stalo, že jsi omylem se spletl a místo load dal si save? Nevím, asi ne. Chceš pozbírat ty lahvičky? Myslel jsem teda ty zelený a těch sloupech. No, tak nechci. A jich je dost. Jinde jich je dost. Tak a teď si vzpomeň, kudy jsi zase zpátky, tam co spotřeboval. Nejde se tam tudy náhodou. Sermek píše, ano, save místo load, to se mi stalo. A většinou, když jsem byl v koncích, tak jsem byl pak ještě v ve větších koncích. Je to správně. Začínám si to pamatovat trošku. Jako ve chvíli, kdy jsi vlezl blbě. To jako ve chvíli, kdy jsi vlezl blbě. Ne, jakože by to bylo vtipný. Začínám si to pamatovat a v tu chvíli jsi vlezl někam úplně jinam. Tak mám farky, kde se dá... Ale mi to nebo ta textura stála na místě, jenom se hejbal ten jako sloup. Teď kde použiju ten farky. Já bych řekl, že to bude mít nějakou logičnost, ne? No tak v tom ohni, viď? Že to farky. No. Zase, takže zase hledáme teleport vlevo. Myslím, že bylo tady někde tady. Sermeku, já to začínám mít rád tu hru. Čím jsi tě získala? Ne, prostě je taková... Je to zajímavý. Jsem to odmítal, prostě, že to je jiný než heretik. Že jsem furt běhá sem a tam. A prostě to mi blokovalo poznat tu hru, rozumíš jo? Ten předsudek, co jsem se vytvořil v hlavě. Možná Sirmek má taky spoustu předsudků, ale zatím se jich nechce zbavit, když to já už jsem byl připravený se ho zbavit. Mám rád, Valky ti píše, že Fire Key použiješ nečekaně v Guardian of Fire. No jsem ho teď právě použil, ne? Já jenom čtu komentář. Aha, promiň. Musíš si uvědomit, že mám nějaký zpoždění k tomu chatu a zároveň k tobě. Jako respektive k tomu videu. Takže se to vyrovná. Jo, že to udělá zpoždění ještě jedno takový. Aha. A Sermek píše, že nemá předsudky. Že má jen pevné názory. Že je pevně názorově ukotven.
jak říkám. Tvrdohlavý. Sir Meku, mám tě příliš rád na to, abych se s tebou hádal. Je to milý. To znamená, že mě rád nemáš. Proč se tebou se snad hádám? Já nevím, já jsem tak prostě chtěl. To je empatie, protože já vím, že se třeba s tebou můžu hádat. Že tebe to jako neublíží. Když to Sirmek prostě tomu to vadí. Tomu to prostě udělá psychickou újmu, když se s ním začnu hádat. Tupka jenom tak, mně se líbilo, jak vlastně tam ten Gargoyle, nebo jak se jmenuje. Čertík. Ten okřídlenej, tak jak vlastně byl jakoby chrlič a on se změnil a opadaly z něj ty kameny a zlítl. Jestli si všiml. Mhm. To je fakt hezky udělaný. Já se vám musím něčím svěřit. Já jsem dneska vylez z chaty a říkal jsem si... Termek si to ocení od tebe. Já si srzám hlavě, kterou poslední věc jsem řekl. Jo, že respektuju jeho prostě... Že vím, že když se s ním budu prostě hádat, takže prostě mu to způsobí psychickou újmu a vzhledem k tomu, že ho mám rád, tak se s ním radši nebudu hádat, abych mu to psychickou újmu nespůsobil. Tak nějak bych to popsal. Už jsi vlastně řekl. Je, hele, co to je? Počkáme. Tady to. Náramky. No. A co jsem sebral? To nevím. Náramky. Mám rád vlaky. Ty úrovně jsou uspůsobený tak, že je to vždy stejný, anebo jsou tam nějaký odlišnosti, když hraješ třeba za Variora nebo naopak Mága. Já bych řekl, že jsou stejný, ale protože napíše... třeba oni používají jiný zbraně, že jo? Tak jak je to s tím sbíráním? Tak jsme ještě nebyli. Píše, že náramky zvyšují číslo zbroje. Aha. Takže budeš silnější. Já byl tak silnej. Já tam nic není. Teď budeš vážit aspoň 2 metráky. Tohle to je jakoby... Jak se to řekne? Top? Nebo prostě... Top strop. Na jako ID softwaru, prostě když byli na nejvyšším výsluní. Akorát tohle dělal Raven. Aha. Tam nebyl Carmack, Romero. Ne, oni dělali ten engine, ale... Aha. Hru jako takovou udělal Raven soft. A už je masovka. Tak kamarád vlaky píše, že ty rozdíly pro každou postavu jsou minimální. Tvůrci se sem tam a o něco pokusili, ale je to hodně lazy a na 99% je to stejný. Ale říkám si, že by to nebylo špatný, jako kdyby to bylo trošku odlišný za každou postavu. Nutilo by to jako, mělo by to takový ten důvod ke znovuhratelnosti. Mhm. Když si řekneš jo, tak jsem to prošel za toho Variora a teď si to zkusím za toho Mága nebo toho Klerika a zjistím, jo tyjo, a tadyhle jsem vůbec nebyl. Protože tady jsem vlastně ani nemohl, jelikož ten má jinou schopnost a to ten Varior neměl. Naopak ten Varior se mohl třeba něčím probít a rozumíš, jako bylo by to zajímavý. A myslíš, že by to bylo těžký jako udělat, nebo vůbec možný udělat?
že by byly úplně třeba jiný úrovně. Ten Mac píše, není třeba jít prostřed toho náměstí nahoru po schodech? Už jsem tam byl. Mám rád vlaky, jo, jsou tam tři různé schody. Aha. A teď je potřeba jít spíše do Guardian of Steel. Aha, Guardian of Steel, jak to může vypadat? Takže nějak, no tak očekával bych nějaký železný. Já jsem ještě nebyl. Aha. Jsem přišel něco otvírat, ale ten tvůj mikrofon mi to přehlušil. Tak když má, jak když bíjíš zbíječkou, prd, prd, to udělá. Jsem nastražil ucho a najednou jsem dostal zbíječku do ucha. Mám rád vlaky, píše, že by to možné bylo, ale bylo by to tak třikrát víc práce. Počkej, ještě jedno tlačítko na těch schodech, říká, vynechal si. Ještě jedno, smažem dvě dohromady. Se tam vrátím ještě, počkej. Jdu na schody. Podle mám rák, vlaky si prej vynechal. A jo? Ty jo, ty jsi borec. Teď jsem to prej otevřel v tom ISovým. Ale ještě aha, můžu jít do toho do stýlu. A kde byl ten stýl? Ten byl tady. Able Steel. Mohlo by to být jako nějak označený, viď? Hmm. To co se mi otevřilo? Myslím, že jako už venku. A taky třeba, já nevím, označení, že už je to splněný. Hmm. Jo, no. Má vlastně heretik nějaký příběh? Teda heretik, Hexen. Takže já si to vůbec už nevybavuju. Mám rád vlaky, píše, že je to označený. Portály The Guardian of Steel jsou ocelový. Portály The Guardian of Fire jsou kamenný. Jo, ano. To jo, ale já myslím jako ještě venku úplně. Jakože tady sem se tam jde. Jestli nic neotevřel, tak musíme jít do toho ledového. Jak se jmenuje ten ledový level? Že by Guardian of Ice? Jo. Týběh navazuje na Heretika. A není to prequel k Heretikovi? Mám rád, taky píše, že v Guardian of Steel si dobře. Aha, já nevěděl, co tam. Ale ten level má složitý systém. Aha, a tady funguje falling damage. Koukám. Aha. A nefungoval už Heretikovi? Mm-mm. Tlačítka ve vnějších místnostech přepínají tu stěnu uprostřed. Aha. Jeremek dodává, že navazuje to na Heretika, ale ano, ale o příběhu bych nehovořil, je to spíš takové uvedení do situace. No tak jasně, že to není nějaký hluboký, to nebylo ani Doom, ani nic z těch předchozích jako her, že jo. Ale v rámci jako toho vyprávění mezi epizodama, že jo. To jsem myslel. Jako, že třeba kdo seš, proč seš, co tam děláš.
že vůbec nevím už jako, co to je, jako proč vlastně, kdo jsi a co děláš, proč jako tam jdeš a proč zabíjíš ty monstra. Čeho se snažíš jako docílit. Hrdina je vnitřně prozerván, ale ne kvůli morálním dilematům. Kvůli čemu? Tohle si vybavuju, tohle si to místo. Řekněte mi někdo nějaký trošku ten lore toho Hexena. Nebo napište. Jsem v kostce. I když ono by to teoreticky asi šlo. Jo, když to nemá nějaký úplně obsáhlý příběh. Bylo nebylo, píše Sirmek. Za sedmero horami a za sedmero řekami. A za heretikem se nacházela skupina hrdinů. Začíná to dobře. Říkáš, Martě. Mhm. A proč nemám mít do toho Ice, když se mi tam, když Guardian of Ice, když se mi tam otevřeli dveře, když mi to napsalo. Když mám být tady. No, asi tady nevím. Musíš něco udělat. Jsem z toho rozpolcený. A oni jsou koukám asi hned vedle sebe, co? Já se první se přepíná uprostřed, ale kde je uprostřed? No jako uprostřed tohohle bludiště, ne? No ale tam se nic neotevřelo, nepřepnulo, nebo jo. Tam nějak, ale ty jsi se ještě nedostal dovnitř, ne? Do toho středu. Ne. Já mu říkal, že je tlačítka na těch vnějších stranách, že něco přepínají. Sirmek dále dodává. Skupina hrdinů zjistila, že heretik zabil jednoho hadího jezdce, ale že jich je mnohem víc a že je čeká práce ne jak na kostele, ale práce jak na katedrále. Námrat Vlaky prý poslal screeny, ale neví, jestli dorazili. Kam je jako poslal? Já to nevím. Já bych šel do toho Guardian of, of Ice, protože tam se předtím něco otevřelo taky. Když jsem šel podívat, co se tam otevřelo. Je tady. Guardian of Ice. Píše asi na Facebook, do Messengeru, no ale asi jenom tobě. Takže asi máš něco Messenger. No. Já jsem Guardian of Ice.
Tady by se prý mělo něco otevřít. Ne, tady, ale asi se nezobrazuje. No jo, takhle. Tady v chatu se odkazy nezobrazují. Bohužel YouTube nerado odkazy. Někde se otevřely dveře v Guardian of Ice, ale kde? Prej si to má poslat někdy někomu na Facebook. Ondra ho má. Ondra ho má ve Facebooku. No, ale tak já jsem s ním už taky byl v kontaktu, tak já bych ti to spíš asi mohl předpomočit. Tak to nevím, protože to, co napíše Ondra, tak jako... To nevím, kde se mi v Guardian Ice otevřeli dveře, ale psalo to? Já nevím, jak moc responsivně bys byl schopen koukat na Facebooku toho. No hlavně... Aby mi tam už byl, no... Ale nějak... tak mám rád vlaky, zkus to poslat mě. A já když tak pak Martinovi budu se snažit nějak říkat, nějak ho navigovat. Podle těch screenů. GPS modul jménem Pepa budeš prej. Že? No, nepovej. Budeš nový. Si to přečti. Já spadnu, jestli budu... Si neudržím dost pozornosti. To čteš. Čermé, jak se píše. Budeš můj spirometr. Jo, to koukáš někam, já nevím kam teda, ale já nic takovýho tady nevidím. Takový GPS modul jménem Pepa, to jo, ale... Nebo tohle si myslel, jo? No. Aha. A co jsem chtěl ty? To je to dobře. Už se spavnuli ty svině tady. Jo. Vidím to tu. Jako mapu. Poslal jsi mi to správně. A teď teda... Jo. Předpokládám, že se má dostat do těch červeně zvýrazněných prostor. A puto správně, že jo? Máme tu zase ten spam. Takže vlastně po krajích schodiště. Jak vlastně se byl tam...
pěkně. Oh, Guardian of Steel. No. Tak na krajích toho, jak jsou tam ty schody, tak v jejich rozích, jakoby úplně v každém, by mělo být jakože tlačítko. Guardian of Steel. V rozích by mělo být tlačítko. No, já jsem to vydedukoval, že to je Guardian of Steel. Vždycky, no, tadyhle v těch, ne, to už jsi moc, to už jdeš zpátky, ne, běž zpátky. Víš tady to, jo. Venku, jako vnější roh, ne vnitřní. Tak, tady, přesně to je ono. A v každém rohu by mělo být jedno. Byly trošku složitější, to je to. Jo, takže tam je jedno tlačítko, který otevře dveře, na který ukazuješ a zavře druhý. Aha! Takže jedno tlačítko otevře jedny dveře, ale zavře druhý. Jo, a teď bys měl jít... Počkej, ty... Půj, kuku. Zůstaň u toho tlačítka a u toho, který jsi zmáčkl. No. A teď... Já musím počkat, až vlastně mě se to načte. Jo, dobrý, teď to já vidím, jak stojíš u tlačítka, který jsi stiskl. Takže teď bys měl jít jakoby lehce dovnitř a hned doleva. Jakoby v tom schodišti, co jde paralelně s tím dlouhým schodištěm. Teoreticky by se tam mohl dostat tadyhle vlastně do středu, že jo? No to není úplně jednoduchý, no. Hlavně ti řeknu, že mám pocit, že tam jsou jenom dvě tlačítka. Tam jsou jenom dvě, ne? Nebo čtyři? Ne, čtyři. Zobraz si mapu a je tam vidět myš. Není, viď? Během mapy. No, hele, v každém případě, teď po stisknutí, nech ta chvilku mapu, jo, zobrazenou. By ses teď měl... No, teď ji nevidím zase. Jo, no. By ses měl dostat... Teď seš v pravém horním rohu, tak by ses měl dostat tady, jak je... Já nevím, jak by... vidíš pod sebou schody, ty dlouhý, úzký. Hmm.
Vedle toho jsou ty další schody a ty prostřední a pak jsou takový ty došikma. No a to byste se měl dostat vlastně, je to mezi těma prostředníma a těma šikmýma schodama. Taková ta, takový ten výstupek, to je pod tím, jakoby, jak to nazvat? No, takový, jakože je tam, no, teď vlastně, jak jsi sem se dostal. Jo, teď se zvrátil se zpátky. A... Termek píše, a z těch čtyřech spínačů upraví co? Proměny prostoru toho vnitřního výtahu tam dole. Hele, Honza Šídlo je tady. Ahoj, viděl jste third person mod pro Hexen 2? A asi neviděl. Nevím, jestli ty. No, já bych to ani nechtěl. To je vlastně tam, mám rád, downgrade. Mám rád plaky. Píše přesně, na mapě je vidět, co se pohled, ale musí se na ní koukat, když to tlačítko stiskne. Jo, takže by se měl dívat při stisknu na mapu. Nic se tam nehejbe. To je divný. Jo, ještě mi poslal, kudy se tam máš dostat, dobrý. Takže ty seš teď kterým rohu, prosím tě. Který tlačítko si zmačkal teďko? Ukaž mi to. Takže teď seš v levém horním, OK. Takže, máš ho stisknutý. Mm-hmm. Takže jdi po stisknutí, jdi do toho schodiště, který je šikmo, uhlopříčně. A potom, co vylezeš nahoru, tak okamžitě zaboč doprava a potom znova doprava. To nejde vlít do toho. Není tam třeba nějaký časový limit? Jo, ne. Byl to vlít. A teď bys měl jít, počkej. Jo, doprava a rovně. No a tam zmáčneš asi to tlačítko. Ne, to jsi asi měl před sebou. Teď jsi na něj koukal. Už jsem mačkal dávno, ne? Tak jsem si toho vědom. Už je zmáčnutý. Aha. No tak další. Jiným postupem. Ano, tím, že vlastně to zmáčkneš, tak se to posune ta místnost, jestli to chápu dobře. Ty se dostaneš k jinému tlačítku. Tentokrát zase vlastně... No, to vlastně z toho dolního, teď jsi byl u kterýho? Teď. Vydrž, já přečtu, co tady. On jde dobře, ale některé tlačítka už jsou stisknutý. Přesuňte se k dalším třema.
Ale on musí stisknout všechny čtyři. Má zatím jen dvě. A víš, kterým dvěma? Ty jsi kde? Jo, tadyhle. Já nevím, jestli mám chodit do toho s tím klíčem, nebo s tím neklíčem. Tak, který rok byl teďko? Tady, našel jsem další. Když jsem měl stisnutý ještě. Ještě jedno. Ale když to. Do kterých dveří, do kterého výtahu, jestli do tohohle. Já nevím, který to byl rok? Poslední. No, to byl levo, dole, nahoře, nebo kde? Jo, mám to. Už jsem zmáčil všechny ty tlačítka. A dál. No, já bych to typoval, že asi teď do toho středu. Že tam to vypadá jako, že je nějaký mechanismus asi. Je to ostří, ale kudy? Tak už by to mohlo, už by mohly být všechny. No už jsou všechny, a dál. V středu nic není. Pak to zvedne schody v sebem portál. Aha. Takže zpátky. To bude tyhle. A jo? Guardian of Ice se otevřeli nějaký dveře. Je ty už mám, viď? Jo. Dělal, no. No tam jich je těch ryb. No, firmy píše tak a teď na, hlavně na dvoří a zvedli se schody, no to už. No to jsou dobrý tady ty sloupy, ty textury. Takže musím do Guardian of Ice. Jsem jo, je právě pěkně, no. Jo, je to tak, do Guardian Ice zpátky musím, jo. A teď můžete ukončit epizodu nebo jít ještě do Secret Levelu, ale dostat se tam je zase hromada bloudění. To se mi nechce, a jak vám, jak vám tady ukončit ta epizodu? Jo, tady je. Hele. Nechci zkusit ten, to secret. Nevím, už toho mám plný zuby. Jdu to pryč.
To je dobrý, jak jdou proti sobě, viď? No. Použili skripty z Duma. Vždycky líbilo, když Imp zápasil s Brokovničákem. Ty jsi vyňal. Do Garden of Ice jenom pokud chceš secret level. Ale říkáš, že je těžký, to se mi nechce. Jsem úplně vymačkaný z tohohle. Já bych to rád viděl. Chci to zahrát. Co tam je? Mám rád vlaky, co tam je zajímavého v tom secretu? Je to něco, že by to fakt za to stálo? Jak to udělal ten flag? Červený. Ale tam se dá, tam by se dalo jumpnout. Možná. Byl určitě možný. Do secretu se dá dostat cheatem visit 06. A to je fly. Asi by se mohl dostat zpátky. Co se tady bez toho? I když vlastně, no. Není tam ještě něco, jako takhle podobný na druhé straně třeba? Asi ne. Za vidění tam toho moc ale není. Je to jen prostě secret level, no. Takže jste spíš proto, aby už to ukončil ten level a šel do dalšího? Se mi píše ano do dalšího levelu. Tady to jde přejít, nebo to musím přeletět tady? Je to přejít. Myslím, na to to nebylo to kouzlo, víš, jsem si říkal. Voila! Next level. Moving past the seven portals which sealed the realm of vast dominating the harsh and wilderness stretches before you. File eyes and still have the skill, but greater challenge remain ahead. The defense tangle of forests surely hides hostile eyes, but what lies beyond will be worse. Barren desert dark swamps and musty admins bar your way, but you cannot let anything keep you from your fate, even if you might come to wish that I would. And beyond the flickering in the distance, the even shifting walls of the hypostyle seems to mock your every effort. Teď jak jsi to četl, on se mi připomněl úplně takový ty prvotní čtecí zařízení, víš, ty robotický. To znělo jako, oj, brak, daj, brak, my servants can smell your blood, human. Mám rád vlaky, píše, OK, následující epizoda je hodně složitá a totální chaos, tak good luck. Cože, to bude ještě horší, než bylo tohleto, to ještě může být. A ještě jak škodolibě napíše, tak good luck. Tak good luck, já se jdu koupat. On si, mám rád vaky, si teď vezme popcorn, kolu a bude koukat a smát se ti. Tak co, jako... Ale to je pěkný tiská, ale to vypadá hodně realisticky, ty. Ty textury úplně nenapojujou, ale to nevadí, to je dobrý, to je.
Vypadá Když to si docela. vemeš, že to je hra z rukou kolik, 95 nebo 6? Ano. 5. Tak je to hodně velký Vypadá to luxus. docela hodně plasticky. Hra je furt hodně dobrá, sice je vylepšená. Ale to prostě pořád perfektní hra. Jako když si to vezmeš, kdyby někdo tu hru udělal znova, jedna ku jedný, jenom by ji udělal jako lepším grafickým kabátku, tak je to úplně v pohodě. To jo, za mě. Jenomže ti dementi prostě nevezmou a nepřidělají starou hru, protože říkal, to už by nikdo nehrál, to tam musíme dát něco novýho, dej tam něco novýho a tím to skurvěj. Mám rád, mám rád vlaky, neznáš nějakou hru, jako je Heretic, Hexen, ale v moderním engineu. Já vím, že něco, že na srazu, když jsem byl v Retonation, že mi někdo něco takového říkal, že existuje a nevím název. Já jsem zkoušel akorát Ziggurat a to mě to moc ten hrob, ne? To jaký hrob? No, hra? Ne. Hrob. Hrot je jako Quake. No, a přímo jako Heretic. Jo, takhle. Trmek píše takovým poštěváčkům, jako je Mám rád vlaky, by měl ten popcom zaskočit v krku. To nebylo moc empatický, Sirmeku. To ne, ode no. Mě, ode mě empatii vyžaduješ a sám jí druhým neuplatňuješ. No, to bylo ošklivé od tebe. Mám rád vlaky v téhle epizodě je systém, kdy jsou propojený tři levely a v každém je klíč, který v těch dalších dvou otevře dveře, což dělá celkem 6 tlačítek, které musíš stisknout. Plus je tam hlavní level, který ty tři propojuje. Amid Evil je takový moderní Heretic. Říká. Jak? Amid Evil. Schválně si zkusím hrát. Já prostě hledám perfektního Heretica. Prý existuje na srazu, mi to říkal nějaký hráč. Já nevím, jestli mám rád vlaky na srazu. Jestli to nebyl zrovna Vondo, mi to říkal. Mám rád vlaky, píše Sirmekovi, napsal si poštěváčkům místo posněváčkům. A Sirmek, ano, já vím, takže to udělal schválně. To byl záměr jako ta moje ejakulace včera. Jsem se přiznal. Ale Spira to potěšilo a to byl hlavní záměr. A jak se říká, přiznání je polehčující okolnost. Přiznání sama o sobě je určitá okolnost. Jestli polehčující, to už je sporadický, ale je to okolnost. Ne, to bylo v český sedě. Mám rád vlaky, podotýká, že nebyl na srazu. Aha, tak to mi to říkal někdo jiný. No právě jsi to si taky říkal, že jako, kdež to vzal. No byl tam nějaký týpek a říkal, hele, hrál jsem tu hru. Je vlastně jako Heretic, ale jako v moderním engineu je to boží. No já samozřejmě jsem zapomněl ten název, když jsem dojel domů, že jo. Už jsem nevěděl, když jsem jel s olejníkem do hospody, do studia. Ty svíčky jsou pěkný. Víte, co mi tady chybí za příšeru? Jak byl v Hereticovi, takový ten rytíř, jak házel ty sekírky. Ten byl dobrý, to byla dobrá příšerka. Mm-hmm. Příšerná příšerka s motorovou pilou. Já mám náboj do do všech zbraní, Amid ale... Amid Evil, nebo Amid Evil. Co? Amid Evil, anebo co? Nebo Amid Evil, podle toho, jak se to čte. Je to takový... zvláštní. Možná to nebude špatný, no nevím.
Tyvo, ten Hexen je Brutus hra, tyvo. Já vidím ty plošinky, jak tady jezdí. Jste musel někdo vyhrát. Vyzkoušejte Imit Evil Demo RTX Supported. Mhm. Co jsem? Víte, co jsem? Co je to malých postelí? Srmek píše, tomu říkám výmluvný hodnotící soud, je to takový zvláštní. No tak já to nechci hodnotit, protože jsem to nehrál. Já je tak on jako jenom posluzuju podle screenu a toho videa, že jo. Tady mám novější ten, autosave. A... Přijde mi to jako, že... Jako kdyby některé části dělali jiný lidi, jo. Prostě... To je nějaký drsný tady ty... Tady ty tyhle ty... Chtěl by to už střelnou zbraň. Můžu si čítnout zbraň, dovolíte mi to. Spira, můžu si čítnout zbraň. Mě to nebaví s tou sekerkou. Počkáme, až se řeknou naši... Počkáme, že není čít na změnu povolání, že bych se změnil na kouzelníka. Ale můžu tohleto. A jsem prasátko. Jsem prasátko. A můžu si tě zabít a ugrilovat. To udělají tady ty příšerky s příšerní s motorovou pilou. Ale zase jako je pravda, že na Steamu ten, ta hra má hodnocení extrémně kladné, jo. Tady začínám jakoby narážet s tím, jak se jmenuje, s tím Variorem jakoby na takovou hranici, kdy už je celkem jako dost slabý. Na blízko. Jasný. Ale není to monstrum tak trochu vyšší než je strop. Ten je prolejzá. Tak to mi připomnělo Fallout New Vegas, chceš říct jak? Tak. Tam po tobě šel párač a to byl strašně těžká příšera, jo, ten párač. A skoro nebylo možné ho zabít, vždycky mě zabil. A já jsem prolez dveřma a on byl vyšší než ten vchod a on se tam zasek hlavou a nemohl na mě. Takže já do něj mohl pěkně střílet. Mhm. Tak jsem získal párače, získal jsem zkušenosti a získal jsem z něj pařáty, které se dali dobře prodat. Hmm. To bylo vlastně, že jsem... Píše jenom, mrkl jsem na část prvního levelu. Nevím, jestli se to nazývá jako, ale on to tak nazval, Sirmek E1 M1 hry Amid Evil. Hexenovaté nebo heretikované? Hodně hexenovaté. Nebo heretikové. To je jedno asi. Tak oni ty hry jsou si dost podobný. Spiro, máš úkol. Tenhle týden si pořídit nový mikrofon. Máš ultimátum. Nebo co? Nebo budeš tiší ve streamu. A nevím, jestli přežiju. Jo, já budu mít jiný mikrofon a diváci si řeknou, koho to tam máš, tam máš úplně někoho jinýho teďku, ne? Tobě přijela Bridget Bardot?
Mám hrát mapy, píše mapa, co zrovna hrajete, je totální chaos. No to už si zmiňoval. Co opakuješ, hele kámo? Drmek, to nebylo moc empatické, Martine. Chci ho chytat za slovo. Bylo to mnohem empatičnější, než co si řekl ty předtím. Já s tím mikrofonem asi myslel. Ale to pravda, to neslyší, tak to dělá bzzt, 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 bzzt. Já to budu dělat s tím mikrofonem zároveň, si to uvědomujete, jak je to otravný. Bzzt. Bzzt. To jak když stavím to dráty v SimCity 2000, to jo. Bzzt, bzzt. Bzzt, bzzt. A není to tady ta elektrika v Hexenovi? Není. Moje... Mám rád vlaky. Píše, že předtím mluvil o celé epizodě, ale teď vyzdvihuje tu konkrétní mapu. Tohletu. Mm-hmm. Termek podotýká, že prej vysílám z úlu. Mám rád vlaky, že prej musíš najít výklenek a skočit do něj. No. Já ti řeknu, mám rád vlaky, že to v tom Guardian of Steel s tím přepínáním těch dveří bylo tak složitý, že když to budu hrát za 5 let znovu, tak už to zase nebudu pamatovat. Já myslím, že možná i dřív. Za rok. Za měsíc. Za týden. Zítra. Zítra. No a ještě se můžu vždycky podívat na stream. A tebe se kouká na tak dlouhý bloudění sám sebe, viď? To už se radši nejdeš někoho lepšího. Mám rád taky zmiňuje, že prý poslal mapku, kde je výklenek zakroužkovaný. No. Jo, takže tady, Martine, jo? Tady, jak se na to koukám. Nechcete to? Tě, ukaž mi mapu jenom a stůj chvilku. Uvědom si, to těch 20 vteřin zpoždění, jo? Dobře, takže... Já se zatím podívám, já se zatím dám do Google Amid Evil, abych to pak našel. Jo. Musím trochu zorientovat. Tohle bude asi tady. Tam se mám rád vlaky. Měl jsi rád hru... Říkal jsi, že není hra, kterou bys jako neznal, takovou jakoby známou, neřeknu úplně nějakou bokovou, béčkovou, tak to nepočítám. Ale... Tyjo, kde mám ten stream? Ale já jenom ti řeknu, kudy jít, jo. Teď jsi otočený směrem nahoru, viď, jakoby, mapě. No. Tak se otoč na druhou stranu, i když můžeš vlastně jít tudy. A jdi doprava. Jsem se chtěl zeptat, počkej, jenom si položím otázku. Manvrák, ty máš rád Vidžhavena. No tak povídej, Pepo. Doprava. No, rovně. No, nejdřív doprava. A pak rovně. A pak znova doprava. Nejdřív mi prosím tě ukáž ještě, kde seš na mapě, jo? Protože mám pocit, že ty jsi zašel kousek dál, než jsi měl. Že něco kousalo, viď? Tam je to chodící ryba. Jo. Ale nějak není schopná sem dojít. No, takže jsem na mapě, jo. No tak já musím počkat, až se mi zobrazí ta mapa. A je to buldovka. Vidžhaven. Já nevím.
Jo, takže musíš se kousek vrátit. A jak půjdeš zpátky, tak je to po levé straně. No. No, tam by si... Tam by to mělo jít dolů, jako... Vidíš tu mapu, jo? Tak možná, že tam budeš muset jít z druhé strany. Počkej, tady. Ve výklenku je košile a jejím sebráním se otevře hodně věcí, hlavně místnost s klíčem uprostřed. Pidgeon je jediná buildovka, co jsem nehrál, no. Tady skočit do výklenku dolů. Aha, takže jsi byl správně, ale prostě máš tam skočit prej dolů. Nějak. Jako jak? Jsem tam. To bych nenašel nikdy. A jo, takhle. To je dost schovaný teda. A dál. A dál. To jsou ryby. A tak tady jsi už asi byl, ne? Bylo, třeba se něco otevřelo, že jo? No já čekám, jestli třeba zase něco pošle, víš. Jo, no, je tam díra, ale není to HD moc vidět. Jo, jakože v tom HDčku, že to není tak vidět, že asi v originále by to, ta díra byla víc patrná, víš. To se re. Musím nastavit. Co teď řešíš? Chci házet ty bomby po nich. To je ještě jim, jo, nebo? No, chtěl bych to házet myší, protože jinak se to nedá hrát. Jo, a teď to děláš čím? No, musím pustit myš, klávesnici, máčknout enter a pak zase to chytit rychle. Takže rozdělal plus. Aha, to chápu. A kde se to dá nastavit? Přejdeš dobře, že nahoře je klíč. Jo, tady hele. Activate item. Tady dáme pravý tlačítko. Takhle přepneš. Co jsi měl předtím na pravý tlačítko? A secondary action zbraně. A já zatím tady žádný secondary na těch zbraních není. Tak sebral jsem klíč. Kam dál. Bys to teoreticky mohl mít na stisknutí kolečka, že jo? To sekundární, že jo? Nebo to aktivování. Počkej, já si to nastavím ještě. Obrácně si dám tady action a tady si dám... Secondary... A dám si to... Na kolečko, že stejně začím žádný sekundary nemám. Jo, to je boží. A to pravý, to jsem měl udělat hned. A já jsem hapal. Věřím, že to je lepší, jo. Kam jsi to spadl? Nevím, jak jsem spadl. Jak si couval před ním. Jo, to jenom bylo zase zpátky. No, ty to zpátky. Jo, to už je to res nás, co? Tak zase někam nespadne. Máš to.
Vypadá strop na mě. Já si to zase... A není tady quick save ještě nějaký. Že furt to ukládám tak debilně. Zrešně, že by na to vypadal strop. Quick save. Je F6. Jo, teď jsem dostal mapu, kde se nachází klíč. Ještě jsem si to uložil. Když se bereš tu přilbičku, tak tě to rozdrtí. Aha, okamžitě, jo, nedá se tomu nějak zabránit. Okamžitě. Nedá. Aha. A kdybych tam letěl, kouzlem. Ne, mám to lítání. Tam je určitě nadkestováno, se brání rovná se smrt. No. A Sirmek píše čvach. Čvach, ty. No. Zobraz mapu. A chvilku vydrž. Okej. Okay. Jenom tady pozírám lékárny. Tak. Tak, a teď se musíš dostat do té, jak je taková velká, větší plocha. Teď jsi vlastně otočený, jakoby, jestli vidím dobře, tak koukáš severozápadně, že jo? Koukám severozápadně. No, takže se otočíš přesně o 180 stupňů a půjdeš jakoby do té chodby, co vede doprava a dolů, jestli vidíš. Ta, co je... Zobraz ještě mapu. No, to seš moc, to, no, to je jedno. A... Teoreticky by to asi šlo taky odsaď. No, radši asi spíš jít tam zpátky. Tak, tady tu chodbu, přesně tak. A v ní doleva. A tady měl být klíč. Mělo by to být... Kam zase jdeš? Nikla doleva. No ale to už... Počkej, ukaž mapu, kde seš. Jo, tak mám rád vlaky, píše, že to vypadá, no, ty jsi přesně v té části, kde tam má vejít ten klíč. Ale, mám rád vlaky, píše, že to vypadá, že už si ten klíč sebral. No, ten klíč u sebe mám, to je v pravém dolním rohu. Jo, no dobře, takže kam teď s tím klíčem spíš? Čekáme. No. Když já, tak sorry. No dobře, ale teď spíš mi nám řekni, jako kam s tím. Kam dál. Klíč byl hlavní pointa téhle mapy, takže teď už akorát tak vrátit zpátky do předchozí mapy a jít do jiné. Takže si to chápu dobře, takže v každé mapě je nějaký jeden klíč. Mm-hmm. Ale tyhle ty lavičky, ty modrý, mi přijde, že jsou z Heretika. Nemyslíš?
Asi jo. Ty začínáš být unaven, viď? Znáš to na mě, my nemluvíme, že už. Aha. A takhle jsem se nikdy daleko nedostal. A na to přidávají 10 jednotek zdraví, píše Sirmek. Jo, modrý hlavičky byly v Heretikovi. No tak... to pamatuju správně. I ty růžový. No ale tam měli myslím trošku jiný odstín. Co? Ukončíme to. Jaký hodin? 22.17. Už jsme pomalu mohli. Ano, tam byly fialové. Fialový. Tady jsou do lila. Hej, zajímavý, já mám vlastně 20 vteřinový zpoždění proti tobě, cirka, ale přesto máš čas, který je přede mnou, jakože ty máš už 17 a 16. Aha. Co se stalo? Nic. Jebej s obrazem? Nic, zkoušel jsem to, jestli to můžu dát na fullscreen, ale nemůžu furt. Jsi tam furt ten bug, víš, to zkoušel. Jo. Před koncem streamu, říká, už nic nejde. Já bych to už ukončil asi, už takový, už začínám být takový koženej. Tak fort lepší než dřevěnej. Tak víte co, dáme novou hru, dáme klerika, dáme kardinál, dáme NRA. A trošku si zahrajeme, ukážeme si, jak jsou přidělaný zbraně, jak to tady vypadá. A dej nějaký jiný kolo aspoň. Taky dám. Chtěl bych ukázat ty zbraně, jak jsou tady udělaný tam remakeu. Jo, ten... motorový meč je zajímavý. Motorový meč vám ukážu. Já si pamatuju, že jsem, když jsem tohle hrál prvně v životě, tak jsem žasl nad tím, jak to oko té zbraně bliká, jako bliká. Mrká. Mrká. To mrkáš tam dráca. Sirmek nám děkuje za stream. A letí na kutě, nebo zítra budou data netřídit. Ale tlouc do nich hlavou. Aha. Sirmeku, děkuji, že se zdíval, že si psal dotazy, že jsi nás podporoval. A měj se krásně, skládej básně, měj se hezky, já budu za tebe poslouchat desky. Tak jo, taky. Učím s tebou. Měj má jenom tři zbraně, jo? Ne, ještě má tuhle tu duchařskou, to je hustá. No to jsou oni dělají zvuky jak pejsci. Hop, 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 hop. Ne, jako... ale jak když psa zatáhneš na ocas. Tak jsou to jako duchové, ne? Ne, to dělají ty dvouhlaví, dělají ty zvuky. Poslouchej. No tak já až se záznamu. Jo. Juuu, šmučí pejsek, no. Jenom ukaž mi, jak vypadá největší obtížnost tady. Jestli to je podobný jako třeba v Doomovi, kde se ti začnou objevovat monstra před tebou a podobně. Jo, a jsou rychlí, koukej, jak cupitaj. A nefungují tam cheaty, jsem měl NRA a nic, NRA. Aha. Ne. Když máš Nightmare, tak ti nejdou cheaty.
To se to jmenuje jinak, ne? Než Nightmare. Prosím. To se to tady jmenovalo nějak jinak, ne? No jinak, ale je to Nightmare vlastně. Aha. Ale zase by to byla výzva, ne? Problém je, že se moc daleko pak jako nedostaneš. Nejtěžší obtížnost je Hexenovi actually hratelná, na rozdíl od Dooma. Aha. Když je, mám rád vlaky. Já jsem si chtěl ukázat, ty zbraně. Nejspíš. Docela efektní. Na toho kouzelníka. Jo, on zmrazuje vlastně. A ono tam je něco vlastně podobně jako Heretikovi ta kniha, ne? Která jako, že se dají zesílit ty zbraně. A jak se přidávají předměty? To je taky, efektní tady to. Zbraň. S tou lepkou. Ale, takže... Conan. Jo. Conan. Dvě N, Conan. Prej cheater, you don't deserve it, jsme to napsalo. Conan. Ne. Tom of Power v Hexenovi není. Až ve dvojce. Aha. Takže mám tu motorovku. Tady ta motorovka, víte. Je tak velmi efektní zbrojnička. Ty plameny vypadá jako, když jenom jí držíš v ruce, tak to vypadá jako kdyby se tam točil ten řetěz. No čo? Já bych fakt řekl, že to opravdu je vyslovně okopírovaný ten list z Dooma. Tím, že to upravili na meč. To je ale hodně dobrá zbraň. Říkal, že ji nedostaneš dřív. Jsem ještě na zbraně. Napiš Indiana. Jones, tam zkázy. Co to dává? Co to dává? Všechny předměty. Indiana. Indiana. Jo, teď. A jo, taky předmětů. Musou ty věže. A ta urna. Nevím, asi budeš hrát čachy. No právě jsem se taky. Ta menší je širší věž. A teď tady ještě něco vedle té zelené lahvičky, něco. Vůbec ty předměty nechápu nějak úplně. Ale taky to šlo za sebou, jak jsi sekl. Nebylo to nahodile, jak jsi říkal minule. Teď? Já ono to totiž dostane takovej... Jak to říct? Levitátor, takovej. No, hodí to takový... Boomerang efekt. Opaleš. No. A
teprve na tom hezký to sledovat. Jsem... Já ti lituju, že jsme si tady ten Blood Gore nedali do toho heretika, jak jsme hráli. Je dobrý. A ten je stejný, na stejný úrovni. Jak to myslíš na stejný úrovni? No jestli třeba je tam ta krvavost stejná, nebo jestli je větší, nebo... Jako v tom heretikovi, co jsme hráli předtím. No. Tam nebyl tenhle ten mod. No, kdybys ho tam dál, tak jestli ten mod... No to bude fungovat stejně, to je prostě v tom Gezu domů se to chová stejně, že jo. No nemáš proti zbraní ten horor. Lol, proč máš dvě věžičky v inventáři? To bych taky rád viděl. No, a spíš nám řekni, k čemu to je dobrý, jako. Zkus nějak používat ty předměty. Ale tady máme jedna, ta velká nesmrtelnost. Ta nesmrtelnost. Ta velká, no. Jo. Už se perou, já jsem to říkala, už se perou. A ta menší možná třeba na kratší dobu. Tady píše mám rád vlaky, že na 30 sekund nesmrtelnost. Ta malá. Taky nesmrtelnost. Můžu vyzkoušet, třeba si hodím pod sebe ty bomby. Použil si tu malou. No, taky dáme nesmrtelnost. Ale že to? Že nemáš jakoby to zlatý, víš? Jako... Ne, no. No, ten pohár. A vůbec ostatní předměty. Ti dává účinnost zbraní, aha. Tak, protože ta sekerka se rozblikala. Jo. No aspoň ta sekerka se rozblikala, když jsem byla pohár. Tady mám koho, jo tady mám tohle praším po hlavě. Možná zkus to použít ten pohár v momentě, kdy tu zbraň drží v ruce. Jo takhle. Teď to právě nejde použít na ten meč. A na rukavice nebo na ten, na ty ostatní zbraně? Můžete to asi použít, víš. Mhm. Jen ta sekerka se nějak rozblikala. Co je ten... Ten terč takovej, to je zaměřování. Jo, ten terč. Tohle to jo, to asi na nějakou příšeru bych musel použít, počkej. Musím to vidět. Mám rád to taky píše, a takže má je normální nesmrtelnost Zexena, ta velká se chová jako nesmrtelnost heretika. Nebo z Duma. Bílá koule. Počkej, zkusíme. Jo, tímhle tím ho odhodíš, tím terčíkem. Od sebe, takže můžeš chodit třeba do lávy. No a neubližuje mu to? Ne. To další. Teď to by mělo ty nátepníky zvyšovat. Jo, to ti přidalo koukám brnění, armor. Aha. Ok, tady ten svitek. Tak můžu ještě někoho odportnout. Teď to nevím, co dělá. Červený. Jsem to tady na tyhle ty šašky. Jo, někam ho to odportne. Mm-hmm. To je Guardian. Jak se používá ten Guardian? Jo, musíš to hodit nějaký příšeře. Mhm.
Boty jsou jasný. Lítání taky. A jak je silný ten Guardian? To je docela dost, viď? Už zkus dát nějakou mapu, kde bude nějaký, já nevím, silný nepřítel. Nějaký end level. Nebo nějaký fakt boss třeba. Co jsi dal za úroveň? 29. Tak mi řekni, jakže to byl Indiana, viď? Zbraně máš? Nemám ještě. Můžeš použít těch Guardianů víc? Už jim to právě. Tam vidím plný kulový. Asi ne, asi může být jenom jeden současně. Nějak moc extra výkonný není. Ten Guardian trošku ti pomůže, no. No ale vydrží fakt dost, jako. Je prasátko, podívej, to roztomilý prasátko. A vajíčko je co? Nevím, to stane přítel, nebo... Tak je to někam portné. Už to ani dám. To je hezký efekt, jak se on jako přemisťuje. Že se za ním objeví jakoby... A ještě řekne... Herauzi. To je závěrečným bossem. Herauzi, já jsem 29 kolo, no. Tak nevím, jestli je jejich víc. Herauzi. A v jednice říkali, tam v Heretiku říkali intervence radio huší a teď říkají Herauzi. A je to pěkný, je drtit tím mečem. Takový hrozně příjemný. Tím motorovým mečem. Motorový meč. Final boss je Korax. Hey. A jaký je to level? Mapa se jmenuje Dark Crucible. Jak se jmenuje tato, co seš teď? Jo, jsem tam. A ubírá ti život. Mrtvej. Co to je? Ono se to vlní. Jak jako tohle udělali? No, tuším, a to je v originálním. No to nevím. A pak vyzkoušíme. Ale vypadá to hustě jako. Jo. Trošku jako... Na blití, jo, ale... Je, tady je, podívejte se na něj, ten je hezký. To ten Korax, jo. Nebo ta Korax. Teď si užívám to gore, když je jich tam hodně. Jdu
mohl použít pohárek. Já bych vysvětlil, jak vlnící se most funguje, ale není tu na to prostor. No a spíš nám řekni, jestli ten byl i v původní hře originální nemodovaný. Hmm. Ale doufám, že to byl není jako nebyl finální boss. On ještě není mrtvej. On se tam odportnul a poslal na mě hordy. Jo takhle, já myslím, že jo. Jo, tam bych je. Kde je ten Guardian? Co to bylo? Indiana. Pojď mi pomoct, ty vole, taky. Indiana na. Venom. Jo, mám tam tři, koukej. Tři ty strážce. No, tři tam jsou. Ano jo. Ještě může proměnit z prasátka. Teď slepice byla lepší než prasátko. No, mám radši vepřový. Ako? jak je to? Chrochtaj. Tamhle je. A ty prasátka se ti snaží blížit. Jo. Ubírajte se ale asi jenom jeden hit point každým tím čumáčkem. Ty jo, tady jich je, ale já jsem říkal, proč mi to tak začalo lagovat, jo. No koukám, no. To už ani moje 380 tejčko nezvládáte, jo. Guardian píše, že Guardian funguje, když se hodí na větší prostor. Aha. Nevím, že to oni mi to neumožňují. Ty máš ryby, já mám Guardiany. Já jsem umřel. To, já myslím, že máš nesmrtelnost. Já jsem měl nesmrtelnost, ale prý se mě někdo teleportoval. Já bych to asi už ukončil. Já vám všem moc děkuji za sledování. A zítra je co? Zítra je úterý. Chtěli byste Unreal nebo Need for Speed 3? Já bych dal Need for Speed 3, protože dneska jsme měli látičku, tak zítra se zase svazem. Aha, napíšu Resurrect. Pozdě. Jak to pozdě? Protože mi to hodilo už na začátek. A máš za plné smrtelnou? Ne. Už nechci hrát, já už se loučím. Tak si mějte všichni hezky, skládejte desky, teda poslouchejte desky. A... Ale skládat taky můžou. Zítra dáme Need for Speed 3. Tak vám děkuji, mějte se pěkně, děkuji za pozornost a přeji dobrou noc. Teď dávám slovo Spirovi, aby se rozloučil. Kužádou kvám kužátka. Radši písničky. Film, seriál. Hele, tak se mějte fajn. A zase brzy na viděnou. Mimochodem, já ve čtvrtek budu hrát Prince 2. Jupi. Takže si dáme Need for Speed, středu si dáme volno. A čtvrtek bude Prince of Persia. Dvojka. Středa je zástrčkový den. Papa.
Pa pa pa, pa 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 pa. Čau. Pa pa. Pa pa. La la. Pom po, tinky winky. To jsou kredity. To nejsou kredity.